Co je vysoká citlivost a jak pomáhá metoda EFT? Moje jméno je Sandra Vojvode, jsem autorka projektu Žena s citem a jsem moc ráda, že jste tady na mém YouTube kanále. Co tedy je vysoká citlivost? Stává se vám, že vám vadí věci, které ostatní vůbec neřeší? Třeba vás rozčilují ty blikající světýlka na troubě, nebo když vás chce někdo vyfotit a má blesk, tak je vám to opravdu nepříjemný? Slyšíte zvuky jako tikot hodin nebo zvuk klimatizace, který ostatní nevnímají, až když je na to upozorníte? Stává se vám, že někdo projeví nebo řekne nějaký takový nejapný žertík, jako je to myšleno v legraci, a ostatní lidi nad tím mávnou rukou a vy jste schopný nad tím ještě 3 noci nespat a řešit, jak to myslel, co jsem měla říct, pak je velmi pravděpodobné, že jste vysoce citlivé. Vysoká citlivost, 15 až 20% populace je vysoce citlivých. Od 90. let máme díky psycholožce Elaine Aron pojem highly sensitive person, což tedy znamená vysoce citlivá osoba. A spočívá to v tom, že věci, zážitky prožíváme prostě víc do hloubky. Ať už jsou to ty senzorické věmy, co jsem říkala na začátku, zvuky, pachy, světla, to vnímáme víc. Můžeme být více emocionální a cítit víc emoce. Ať už ty svoje vlastní, že třeba díváte se na komedii a pláčete u toho a ostatní se dívají, co je, když to ani nebyla smutná scéna, a nebo velmi silně cítíte energie ostatních a zejména jejich emoce. Přijde kolega do kanceláře, ještě ani nemusela říct dobrý ráno a vy už vidíte, ježiš, ten se pohádal s manželkou, prostě ten s ním dneska bude k nevydržení. Tohle je taky jedna z vlastností vysoké citlivosti. Hloubka prožívání, říkala jsem na začátku, takové ty nejapné žertíky, sice je to myšleno v legraci, ale my nad tím dokážeme prostě přemýšlet, nespat, řešíme to. To je taky jeden ze znaků vysoké citlivosti. A vysoce citlivé můžeme být, když sedí jenom jeden z těchto znaků, anebo i všechny. Každá, co jsme vysoce citlivá, tak vnímáme věci různě, a na některé podněty můžeme být víc citlivé a na jiné zas tolik ne. Takže je určitě dobré odsledovat si sama u sebe, na co jsem citlivá. Vadí mi třeba velké davy lidí, vyčerpává mě, když jdu nakoupit a v supermarketu je prostě zrovna 7 večer a jsou tam všichni. A nebo třeba na koncertech, co je pro mě už moc, co mě už vyčerpává a co ještě v pohodě, co mi nevadí vůbec. A my, jak jsme vysoce citlivé, tak vlastně ten svět okolo nás vnímáme víc do hloubky. Což znamená, že dnešní svět, který je opravdu zaměřený na takový stres a zhon, pro nás může být skutečně náročnější. A proto já velmi ráda používám metodu EFT, také známou jako ťukání. Spočívá v tom, že ťukáme na různé oblasti, na různé body na našem obličeji a těle a tím se sklidňujeme. Tím sklidníme ten náš nervový systém, který toho pořád nabírá tolik a musí to zpracovávat. A vlastně mně se líbí, že mám takovou představu, že já se ráno vzbudím, začnu něco dělat a ten stres možná pomaličku roste, prostě podle toho, co zrovna dělám, jestli musím mít, mám vyřizování, nějaký papírování, buď v práci nebo na úřadě. A ten stres roste. A já díky té metodě EFT si ho dokážu zase snížit, sklidnit se. Takže když mám nějakou situaci, která není příjemná, podle toho, jak můžu, tak si ťukám na hranu ruky, dá se to dělat nenápadně a můžu takhle zhluboka nádech, výdech a sklidňovat se. Na mém YouTube kanále najdete spoustu videí právě s metodou EFT nebo o vysoké citlivosti. V podstatě stačí, když si videjko spustíte a budete opakovat po mně a ťukat se mnou a takhle se zaměříme krásně na různá témata, která propustíme. Pokud máte pocit, že to téma vysoké citlivosti, že k tomu máte víc otázek a chcete konzultaci, chcete se mnou probrat, co dělat v tomhle případě, jak vyřešit, když se hádám s manželem, který tomu nerozumí, jak vysvětlit v práci, aby mě respektovali, jsem tu pro vás na stránce www.ženascitem.cz.
Můžete si objednat konzultaci, můžete si přečíst blogové články, podívat se na rozhovory, které jsem vedla o vysoké citlivosti. A pokud máte jiné téma, které byste chtěli pořešit s pomocí metody EFT, právě stres nebo strachy, mám strach být vidět, mám strach si říct o to, co potřebuju, neumím se za sebe postavit, tak na to je výborná metoda EFT, protože ona přijde na to, vlastně my se dostaneme do té hloubky, najdeme spolu tu příčinu a potom to propustíme. Pak propustíme ten prapůvod, proč to vzniklo, proč se bojím mluvit před lidmi. Bylo to proto, že jsem se strapnila v 5. třídě, tak se mi vysmáli, že už teď jako dospělá nechci stát před kolegy a něco vyprávět. Jo, tohle jsou krásná taková propojení, která pomocí té metody EFT se dají právě propustit a můžeme si ten život užívat s klidem a radostí. Mějte se krásně, budu ráda, když mi dáte komentáře, které video s vámi souznělo a jestli máte otázky, pište. Přeju krásný den a budu se těšit v dalším videu.